Dobrý večer. Téma dnešních banánových rybiček je, jak přežít Vánoce. A já cítím potřebu upozornit, že dnešní pořad není určen těm, kteří žijí v harmonické rodině, kteří milují svou tchýni, kteří mají rádi vůni vánočního smrčku a kterým ke štěstí stačí to, že jsou součástí vesmíru. Ne, dnešní pořad je určen výhradně hříšníkům. To znamená nám všem, kteří víme, že si nezasloužíme žádnou vánoční idylu a že budeme trpět. Ježíšek se narodil a pak strašně zemřel. A já si myslím, že to je základ toho, proč v našich zeměpisných podmínkách Vánoce pojímáme tak, jak pojímáme. To znamená, že máme vždycky hrůzu, že budeme sami, vzpomínáme na mrtvé a zpytujeme svědomí. Jako já osobně tady se začínám děsit Vánoc už tak někdy v listopadu. A to vždycky spotkávám známí a oni mi říkají, jako co budeš dělat na Vánoce? A já říkám, no nic, no a ty jako? A oni říkají, no nic. Ale to nic zní divně. V tom nic já slyším řinčení plechů. Pečících plechů. Protože ať je žena sopranistka světová, že jo, ať je výzkumnice, lékařka nebo tak, najednou v určitý okamžik, jakoby každá ta žena pochopila, že její pravá podstata spočívá v tom, kolik bude mít napečeno druhu vánočního cukroví. Jenom kdo se z toho jednou vylhal, byla moje přítelkyně jedna herečka. No řeknu, jaká Hanka Čížková to byla tady. Která, ona nepeče. Odporné, že? Nepeče. No ale protože každý se už tak jako v listopadu ptal, co jako jestli už se chystá nebo tak, tak ona přišla na metodu, jak to odstranit, tady tu otázku ze svého života. Řekla to v loni, já si myslím, že nicméně její odpověď se dá uplatnit jakýkoliv rok, protože když se jí někdo ptal, jako už máš ty pracny a ty rohlíčky a ty čokoládové kuličky, tak ona říká, jo, a já si myslela, že letos pečou jenom chudý. Myslím si, že je to docela dobrá rada pro začátek. Mým prvním hostem je Miroš Birka. Dobrý večer. Dobrý večer. Miro, v čem myslíte, že je největší chyba, když se lidé chystají na Vánoce nebo v pojetí příprav Vánoc? Tak já nevím, čo mám teda zodpovědat, lebo ma varovali, že to je krátký program, že mám být stručný. Ano. A mě hned napadl jeden fór, který jsem dlouhej si vzpomněl. Velmi dlhý. A to bylo z Burianovho filmu, jak za ním přišel jeden chlapík a hovorí mu, dobrý den, moje jméno je Dlouhý. A on mu hovorí, tak mi ho raději neříkejte, abychom se tady nezdržovali. Ale já teda povím, v čom robia ľudia najväčšiu chybu. Já sa domnievam, že sa stresujú pri veľmi, že strašne to je ako všetko. A ja osobne robím absolútnu chybu, že kupujem dárky 23. Čo sa mi minule vypomstilo, v takej rýchlosti som v knihkupectve manželke kupoval dárek, tak som to nejak, neviem, som proste vzal nejakú knihu a som to asi vzal nejakú inú, pretože keď som prišiel domov, a keď som, že tak tu je ten darček, intelektuál kúpil knihu a to rozbalila, tam bolo gitarové značky a ich použitie v praxi. Takže toto je ta moja chyba, no. Pred ktorou varujem ostatných. Nicméně 23. jsou obchody, kde není tak velký nával, kdyby někdo měl zájem ještě kupovat dárky. A to já vždycky říkám u nás doma, mimo jiné marně tedy. Vždycky říkám, nakupujte v těch obchodech, kde nejsou lidi a pořád je tam otevřeno. Klenotnictví, že jo? Já bydlím v domě, kde každý rok postaví kádě před ten dům, zrovna před ten náš dům. A tam to normálně klouže. To já už vím, že prostě musím dávat pozor zimně, když jdu domů. Ale nejvíc mě rozčílí před těma Vánocema, že pořád to tam klouže, ale já kloužu po krvi. Protože z těch kádí teče ta krvavá voda jako z těch kaprů, že jo. A to tedy jsem si řekla, že využiju příležitosti a řeknu svůj názor. Mně to nepřipadá v pořádku.
jak rodiče vodí své děti k těm kádím, dívají tam se na ty kapry, vyberou si vždycky toho nejživějšího kapra, aby ho mohli zabít. Má další rada proto zní, kupte si filé. A mým druhým hostem je Ivanka Devátá. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ivanko, co je pro vás poezie Vánoc? Pro mě demonstrace mých úžasných schopností. Jo? Ano, už chápu, proč nemám Vánoce ráda. Nemám co demonstrovat. Co je pro vás na Vánocích tedy, kromě vašich vlastností, můžete-li na ně na okamžik zapomenout, nejhezčí? Nejhezčí? No, že se můžu jednou za rok pořádně najíst. A co je nejhorší? Že potom stloustnu. Na Vánocích často bývá nejlepší to, že se sejde celá rodina. Na Vánocích bývá někdy nejstrašnější, že se sejde celá rodina. Lewisy? Můj stromeček! Prosím tě, co se ti stalo? Jaký vy mýváte stromeček? No, my máme stromeček živý, jak si neměli. To je přímý kontrast u vás doma, třeba mě propadl. No, právě. A je to proto, že já večer už bývá většinou úplně mrtvá, když ho strojíme, tak aby tam aspoň něco bylo. Ale všimla jsem si, že stromečky stále méně voní. Já nevím, čím to je, vždycky to, ta čokoláda s tím jehličím, to bylo tak úžasné. Já jsem spávala v pokoji, kde byl stromeček a teďka prostě čichám a nikde nic. Já nevím, to nějaká bada. Nic není, jak bývalé. Ano, přesně. A u vás mýváte stromeček? Ano, štandardní, normálně, nemám nic. A vy nejste vyhranění borovička, jedlička? Já mám v souvislosti s borovičkou úplně jinou představu. Ale to bychom se nerád jako... Aby jsem vám nenarušil tu vianočnou tému. Já tady není co narušovat vánoční tématiku, ale ta borovička teda mimo jiné, ta by tak se hodila k nám, protože to bylo tak jediné, co jsem cítila z mého otce, když šel schánět stromeček právě. My jsme vždycky tak, jak se diví ty dopraváci, nebo vždycky, jak se diví, že sněží, že jo, v zimě. Najednou jsou úplně zaskočení všichni, jakože najednou je zima a sněží. Tak u nás vždycky 24. jsme byli zaskočeni, že nemáme stromeček. Celé moje dětství jsem byla zaskočená najednou a hlavně můj otec byl velice zaskočen. A právě on nějakýma borovičkama tak vždycky v práci už jako rozjařeně to pojednával ten Štědrý den. Štědrý den, já jsem mezi tím na něj čekala doma, že dívala jsem se z okna. A otec vždycky přišel, podívil se, že nemáme stromeček a vyrazil na lov. No. A zajímavé je, že on vždycky uspěl. Pravda, jednou přines takovou tu halu z borovice, obrovskou. To nebyl stromeček, neměl kmen, ale byla obrovská ta věc, ale museli jsme ji opřít do rohu, tak jako ona tam jako kapradí spočívala. Nebylo to tak zlý nakonec. Uspěl. A protože můj otec uspěl, tak já mám radu, jak pojednat stromečky letos. Když strom, tak jedině z last minute. Klárku? Vejde se tam ještě andělíček? A jistě, miláčku. Ještě budu chvilku stříhat a půjde to. Tak představuji vám Griswoldu vánoční stromeček. Je u vás doma něco speciálního na Vánoce? Co myslíte, že nikde jinde nepraktikují? Tak, mali jsme vždy svoje specifika, protože máme z Londýna. Takže, ale v podstatě dosť mi to vyhovalo, najmä v detstve. Protože ten rozdiel je taký, že na Slovensku, teda v tomto stredoeurópskom regióne sa Vianoce riešia tak, že tie darčeky človek dostane večer, 24. Uh-huh. Tak ja som vtedy samozrejme trval na tom, aby
sa u nás Vianoce slávili tým stredoeurópskym spôsobom, pekne po slovensky, darčeky, večer, tak ako všetci moji kamaráti a tak. Ale ona to má ešte jednu vec, že v Anglicku sa tie darčeky dávali o deň neskôr ráno. Takže už ten nasledujúci deň som trval na tých anglických. Ja som mal double Vianoce, tak ako som raz čítal v jedálnom lístku Hemendex se šunkou a vejci. U nás speciálne probíhá boj o moc. Jo? U nás sa proste na štedrý večer bojuje. Bojuje sa o pozici. Tá pozícia je v čele stolu. V čele stolu sedí král rodiny. A to chce být můj otec, samozřejmě, král rodiny, že jo? Ale ku podivu můj manžel, nějak jak lety, tak nějak sílí nebo co, tak taky chce být jako ten král rodiny, jo? Takže můj otec poslední roky to řešil tak, že už od 23. seděl v čele stolu. Pro jistotu. Si to hlídal, ale loni to nějak prošvi. A teď 24. úplně propad v takovou depresi, jakože teď by mohlo dojít nějakému střetu a tak. A tak to chtěl nějak vyřešit a můj otec skutečně jako je velmi tak, mu to myslí v tomto směru, jak to vyřešit. Tak se zavřel do komory. Tam je teda postel v té komoře, takže to zase nebylo tak hrozný. Ale zavřel se zevnitř na klíč a jako trucoval. A říkal, že jsme ho na smrt urazili. A myslel tím mne, moji matku a moji dceru. Jako toho manžela nemohl vůbec pojednávat tam, že vůbec. A my jsme ho tři urazili a teď já vím, že to bude znít paradoxně, ale to tak. Urazili jsme ho proto, že jsme se nepříznivě vyjádřili o jeho potravinách v lednici. Jo? A teď jsme se schylovali už tomu čtyřovečernímu jako tam tomu ty strašné věci, že jo, tomu ty akci. A už bylo všechno připravené a tak. A teď jsme bušili na toho tatínka, maminka, já, moje dcera, říkali jsme, táto, vylez, že jo. Babička říká, neblbni, že jo, nekaž jim to zase, jako. A pak jsme dospěli k závěru, že jenom moje dcera to s ním umí nejlíp s dědečkem, tak ta nejvíc jako škrabla na ty dveře, aby otevřela, šel s náma večeřet a byl s námi, protože ještě dřív večera, všichni máme být pohromadě a tak. A tatínek neotvíral a já jsem najednou tak šla okolo a teď jsem slyšela tu svoji dceru, je 18 let, že jo, jak za těma dveřma říká, dědo, a co mám teda dělat? Mám ty potraviny odprosit? Můj otec prostě byl štědrovečerní král, že? Ivanko, co dárky? Dostala jste někdy nějaký úžasný dárek nebo naopak nějaký strašný dárek? No tak já hlavně dávám přednost dárkům, které jsou, dají se tak si uzavřít pod jméno rozkošné zbytečnosti. Ano, jsou ty právě drahokamy. Rozkošné zbytečnosti, to je vůbec to nejlepší, tak jsem třeba dostala od syna zájezd do Londýna. Krásné. Byla rozkošná zbytečnost, ale moc pěkná. Taky maličké to, skladné. Ano, takové, ano, do obálky se vešlo. A potom nemám ráda dárky praktické, zejména pak prostě radla nebo utěrky, to tak jako to. A vysloveně poslední léta by mě namích někdo, kdo by mě teda věnoval zrcadlo. Já si myslím, že nejstrašnější dárky jsou ty dárky, o kterých si ten, co je dává, myslí, že jsou originální. Helen, vy jste kouzelná. Něco pro vás mám. Pramen mých vlasů. Zase musím prosadit toho otce, že ta jeho metoda je velmi speciální s dárkama. On nikdy nedával žádné dárky. Prostě prosté řešení to je. Ale dal si zase tu práci, že vyrobil papírky a ty papírky nabodal na větvičky toho stromku, který přinesl ten večer, na ten štědrý večer. A tam napsal, co by nám dal všem, kdyby měl peníze. Zejména po loňských Vánocích si myslím, že je to velmi dobrá metoda. A proto kupte si lepicí bločky. Mira, připadal jste si někdy jako blbec? Ako vás napadla tato otázka?
vôbec nemyslela osobne, ja som tak o Vánoci, Vánoce. Že... Ja si osobne myslím, že ako blbec som si pripadal naozaj v súvislosti s Vianocami, to je pravda. Keď som telefonoval so svojím strikom, si pamätám, londýnskym strikom Davidom, a som, on niečo hovoril, aby som prišiel v novembri, teda v listopadu, aby som prišiel navštíviť okamžite, prileť, maječne, to bude fajn. A ja hovorím, to nie je možné, nedá sa to, lebo to bolo pred 89. rokom, lebo nemám výjazdnú doložku a nemôžem prísť. A to sa nedá vysvetliť. A to sa nedalo Angličanovi vysvetliť. A tak ja som sa mu to snažil nejak objasniť. A keď som už končil, tak hovorím, do you understand? Nemám výjazdnú doložku, teda nemôžem v novembri prísť. OK. A on hovorí, jasné, rozumiem. Tak príde na Vianoce v decembri. Človek si ako blbec väčšinou připadá, když... O něj stojí někdo, koho nemá rád. Nevíte, kde bych našla toho skvěle vypadajícího seržanta Murto? No, nevím. Hej, Hupeňoure! Dolores, pamatuješ se na mě? Pamatuju. Poslouchej, mohl bys mi říct, kde najdu svého seržanta Murto? No, popravdě řečeno, Dolores právě teď se krčí na všech čtyřech pod tímhle stolem. Jsi vtipkuj. Vážně, kde je seržant? No, zrovna ty tady není, Dolores, ale víš, celý týden mluví jen o to. Člověk si často připadá jako blbec, když stojí o někoho, kdo ho nemá rád. Nejsem schopná se s tebou bavit. Nevolej mi, prosím tě, já nemůžu. Nezavěšuj, nedělej to, to není fér, není to fér! Alexandro! Alexandro! Člověk si nejčastěji připadá jako blbec, když ho nemá rád nikdo na světě. Nevíte, či je to pohřeb? Lož. Ivanko, máte nějakou radu, jak přežít bez úhony Vánoce a Štědrý den? No, měla bych, tedy není moje, je zprostředkovaná, ale já teda se musím znova pochlubit, já jsem špičková organizátorka Vánoc. Já opravdu to všechno funguje, to dokonce... Mrzí mě, že jsem u vás nevyrůstala. No, a to dokonce by uznali i rozvedený manžel, to už je co říct, jo. Tak to jako je dobrý a jednou jsem se zase holedbala v divadle a říkala jsem 3 dny před Vánoci, aby mě kolegyně ještě víc nenáviděli, tak jsem zase říkala, že to skoro mám všechno úplně hotový a takhle. A chlubila jsem se, že manžel říkal, víš, je to stejně tak poznat, my máme přece pořád uklizeno, protože to já uklizím pořád, ale když začnu si dolem leštit hřebíky pod obrázkama, tak jsou Vánoce. A tak on teda říkal, máme pořád, ale teďka přece jenom ta vůně, víš, tady ty prostředky, ta leštěnka, je to vidět, že je uklizeno. A naše garderobierka, no pak veselá manžinka Beranová, a říkala, no vidíš, příští rok se můžeš vykašlat na harmonogram, nakápneš do každého rohu leštěnku, podsákáš to Ironem a on bude myslet, že je vygruntováno. Já mám takovou speciální radu, jak přežít konkrétně Štědrý den. Jděte na šneky. Zní to až tak oplzle, že jo? Jako. Ale to je tradice z první republiky, kdy totiž na šneky se nevztahovalo to pravidlo s tím zlatým prasátkem, jo? Jako šneků jste mohli sníst, kolik chcete, a pak zlatý prasata se před váma proháněli po zde. Úplně nic. A teď to zase zavedli, že vlastně se dávají šneci s bylinkovým máslem, s česnekem, na víně. My jsme chodili i za minulýho režimu na šneky. Jo, tak jste si teda, zíraní, tak jste se měli, jo? To mi ne teda zase. To mi ne, ale my až po revoluci teda. Ale je to dobrá metoda. Je? Revoluce sem, revoluce tam, metoda je to dobrá, protože k těm šnekům se totiž pije šampaňské a pije se k ním kalvádos. Tak a když hodně toho šampaňského vypijete a hodně toho kalvádosu vypijete, a tak pak už ten den se tak krátí, pak už je skoro ten večer, přijete domů a v tom rozpoložení, že tam ty zlatý prasátka, tak si říkáte, že nemám zabalený dárky, no a co? Ty děti zase jsou naštvaný, že no a co? Ryba, nějaký kosti, že to snad co? Půlnoční? Proboha, dneska ne. Tak. Pořád máte pocit, že musíte mít letos kapra na modro?
Pořád chcete rozeslat těch 160 vánočních pohlednic? Pořád jste přesvědčeni, že váš malý synek musí uvidět ten obrovský betlem? Jo? Tak Bůh s vámi. Musím říct na závěr něco aspoň trošku optimistického. Máme sousedy, ti mají dva kluky, dvojčata, a každý rok jim na Štědrý den předvádí tatínek Ježíška. Vždycky mu to šlo, nebyl problém, vždycky zazvonil v předstíně, jenže chlapci rostli a jak rostli, tak začali koukat, jestli rodiče jsou kompletní, když zvonil Ježíšek, že jo? A loni už bylo dvojčatům 9 let a tatínek měl pocit, že to nezvládne, a proto požádal mého manžela, zda by mu nepomohl, nepůjčil si klíče, nevloupal se jako nenápadně do toho bytu, nezazvonil předstíně jako Ježíšek a neutek. A že chlapci budou jako spokojení, protože uvidí rodiče, že jsou kompletní, a zároveň se bude zvonit, Ježíšek bude zvonit přesně. A tak to bylo. Můj manžel to dokázal, odemkl si, zazvonil, jako Ježíšek zdrhnul nahoru. Ale ještě než stačil otevřít naše dveře, tak se rozrazily dveře u sousedů. Na prahu stáli kluci, dvojčata, a řvali. Tak se ukaž, ty srabe! Tak se přece konečně ukaž, srabe. Dobrou noc.